Dnes se nejdeme podívat ani do cirkusu, nestojíme ani u přístaviště Plachetnic a dokonce tu nepřistálo ani UFO. Tahle masivní ocelová konstrukce za mnou je totiž jedna z pražských tramvajových zastávek, konkrétně tak Barrandov. Jak nám název napovídá, nacházíme se na okraji barrandovského sídliště, kam byly tramvaje přivedeny ke konci roku 2003. Jak už jsem předeslal, společnou vlastností zastávek na místní trati je předimenzovanost konstrukcí z dílny inženýra architekta Patrika Kotase. Jeho rukopis je viditelný na každém kroku, ať už jsou to masivní ocelové nosníky a konzoly, nebo lavičky stojící na okraji ohromné zastřešovací plachty, takže na vás stejně bude pršet. Jelikož ale nejsem odborník, nechci zabíhat do příliš detailů. Ostatně to už v loni v listopadu udělal architekt Adam Gebrian. Pokud si chcete poslechnout jeho zasvěcené hodnocení všech staveb na celém úseku, odkaz najdete pod videem, vřele doporučuju. Ještě jedna věc, která stojí za zmínku, a tentokrát v celkem pozitivním duchu. Navzdory tomu, že zastávka leží pod úrovní terénu, je totiž bezbariérová, a to díky přístupovým plošinám v obou směrech. Vraťme se ale k dopravní stránce. Doveze vás sem 4, 5, 12 a 20. I když 4 jezdí jenom ve špičkách pracovních dní, takže sem stejně jako před změnami jezdí tak nějak 3,5 linky. Nočních tramvají se ale změny nedotkly a tak se tady udržela původní 4,50. Na nástupištích je dobré si všimnout těchto svítících dlaždiček. Při zapnutém osvětlení totiž před příjezdem tramvaje začnou blikat jako optická výstraha před blížícím se vlakem. Součástí výbavy jsou kromě originálně vyvedených jízdenkových automatů i tyto LED panely s informacemi o odjezdech tramvají či mimořádnostech a také navigační prvky, jaké známe z metra. Těleso trati přichází ze zatravněného přes kus dlažby do otevřeného svršku, v němž pokračuje skrz tunel až na Čeplinovo náměstí. K zastávce těsně přiléhá i tahle opět ocelová lávka přes stejnojmenou ulici. V tomhle případě ale nemůžu být zas tak kritický, protože tahle konstrukce není tak monstrózní a vypadá i celkem dobře. V okolí, díky tomu, že se nacházíme na sídlišti, najdeme kromě četného zeleného porostu v podstatě jenom paneláky a garáže. Jedinou místní zajímavostí můžou být barrandovské filmové ateliéry. Asi 700 metrů vzdušnou čarou tímhle směrem. Myslím, že se shodneme na tom, že takhle nějak zastávka úplně vypadat nepotřebuje. A proto za zbytečně komplikovaný a nesmyslný design dnes nemůžu hodnotit víc než 29%.